Ahoj lidi, já vás vítám od dnešního videa a dneska tak vám ukážu, jak si natočit hry a tak, protože teďka tak vám ukážu, že mi tady do tohohle z toho videa skáču z věže. Ano, trvalo mi to opravdu 1 týden s přestávkama. Tak tady Janička Kotrliková, asi nějak tak, chtěla, aby jsem to ukázala. Takže pro ty, co tady, nejde mi to, pro ty, co tady nemají nahrávání obrazovky ve funkci nahoře, tak existuje pro ně aplikace, já teďka nahrávám tady, a ta aplikace tak se jmenuje X-Recorded a když na ní kliknete, tak vám to tady ukáže ten kousíček. A teďka tak vám... Počkej, teďka vám ukážu, mám že se tam nepřihlašuje, ale nejsem si jistá. Tady tak mám takhle nějaký videa, který možná ani nevídou, pardon, teď se mi sekl hlas trochu, takže se omlouvám. A tady, když, teď se mi to trochu nepovedlo, když tady, tak máte aplikaci, máte tam nastavení, domeček, zapnout a nějaký ozubený kolečko. A potom tak ukazuje vám to čas,